Nová teorie bere v úvahu možnost katastrofické kolize, k níž došlo před 4,5 miliardou let. Nejednalo se však o náraz do měsíce. Byl to náraz do země. Tato bláznivá hypotéza vycházela z tvrzení, že když byla Země ještě mladá, narazilo do ní jiné těleso o velikosti planety, které se svými rozměry blížilo Marsu. Při kolizi došlo k vyvržení obrovského množství materiálu, který se následně spojil a vytvořil měsíc. Je to pozoruhodná myšlenka, řekl bych dokonce převratná. Vědci nazvali tuto planetu o velikosti Marsu Theia a vytvořili model, jak se střet mohl odehrát. Před 4,5 miliardou let se Theia bočně střetla se Zemí. Náraz vymrštil daleko do vesmíru rozstavený materiál, který kolem Země vytvořil prstenec žhavých hornin. Kdybychom se mohli vrátit do minulosti a z povrchu Země sledovat vznik měsíce, byla by to nepochybně úchvatná podívaná. Po obloze by se táhl jasný ohnivý prstenec a tady v těchto místech bychom viděli jasnou magmatickou zářící kouli, která by k sobě díky obrovské gravitaci přitahovala střepiny a drobný materiál všeho druhu. Byl to takzvaný protoměsíc, těleso, ze kterého se nakonec vyvinul měsíc, který známe dnes. Náš měsíc vznikl za necelý rok. Jeho kůra je po chemické stránce téměř identická s pozemskou, protože mají stejný původ. Tato hypotéza o nárazu zní možná neuvěřitelně, ale vysvětluje všechno, co o měsíci víme. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.